Jsem bude čumět matka. Tak jo, 3, 2, 1. Ahoj všichni, já jsem Zizi. já jsem Zuzka. A vítáme vás u dalšího videa. Tohle bude jakoby tutoriál na naše oblíbené letní pití, nebo jakože... Jo. Jo, protože začínají prázdniny, už my máme za 2 týdny, ona za 3 týdny a prostě už... Ale tak... Jo, ještě vám chci ukázat, Zuzka byla v tom, ve Španělsku. Ty vole, můžou už prosím odjet? Tady jsou popeláři. Jo. Normálně popeláři nejezdí ráno, ale ne, u nás prdelákové jezdí teďka. U nás jezdí vždycky ráno, kolem 6. A u nás taky, ale teďka? Takže já jsem dostala, protože Zuzka byla ve Španělsku, nevím kde přesně. Někde na pobřeží Santa Susana. Ano, tady takhle mi dala dáreček. Absolutně nevím, co to je. Teda už jsem tam koukala, ale tak musím před váma říkat, že to nevím, že? A je to takovýhle přívěšek, jakoby je tady na... Já to nebudu rozdělávat, ale tady je takhle napsaný jakoby Barcelona, takže takhle 3 ještěrky, takhle na klíčky, takže to se mi hrozně líbí. Jsem z toho nadšená, děkuju Zuzanko. To máš zač. Tak, a teď už jdeme na ten. Máme Jo. tady ještě tady ty chipsy, jo? Jo, kdybyste si dělali, co pořád žeru, jsem nenažraný prase a pořád musím něco žrat. Teď to budu jíst já. Hej, Takže nech to tam bejt. Já si vezmu tady, takhle na to nedošlo. Tak jo, takže první si vezmeme co? Takže, začneme tím, že se vezmeme tak jako půlku jabka, to mám teda méně než půlku, trošičku. To je jedno. Prostě jabko, jakýkoliv jabko si vezmeme. A my dáme z něho tady toto. Můžu to vyndat? Tak ne. Bude se vydat tu. Dobře. Počkej, já to To musím. je krásně vychlazený. Jo, jinak zatím máme takový jako koš, jo? Kdybyste se divili, jako, že to házíme ven, tak zatím je jako... A nebo do zahrady. Ty jsi na to hodila? Já jsem na to hodila. To je jabka. Fuj. Jo, ještě kdybyste se divili, že se furt koukáme tam, tak ona tam je Zuzčina mamka a... Ona tam něco dělá. Oni totiž jdou na Barboru a já s nima ne. Prodá. Jo, ona s náma chtěla hrozně jet a najednou prostě... Co pak ti do toho vlezlo? No koncert. Se sborem. Takže teď si teda krajíme takhle na 4 půlky. 4 půlky. Na měsíčky Na si to měsíčky, prostě ano. nakrájíme. To nebudu ukazovat. Jsem nešikovný A čas. teď jakoby Na 3 kostičky. měsíčky na měsíčky. Teda na kostičky. No, jako podle toho, jak ty velké kostičky chcete mít, já se teda většinou ještě rozdělím, pokud jsou nějaký větší. No, Tak. Dobrý. Neumíš to. Já si to dostala opět, bože. Já to už to trochu neměla. Tam chceš vidět celé, ten kousek. No, to nejde. Jo, to jsi to Není natočila. to jedno. Hej, a teď mi něco svítí do... Vidíš to, jak se mi to odráží? Tak o to... Počkej, já to nastavím. Dobrý? Ne. Hej, ale mě se to tady od to sklo od... Počkejte, to chvilku stopnu. No, už je to nastavený. Takže, Už je to nastavený? tohle se si koupá novou flašku. Takhle s tímhle uzavírátkem. Brčka. A je to, není to jakoby normálně, jako, ale je to z plastu. Je to jakože takový ten tvrdý plast, a to se teda koupila a to stálo 7 Hej, ale euro. to slunko mě fakt štve. Dobrý. Tak, dáme si teda do tohohle. Já do toho Do nějakého kelímku. Si dáme jatka. No dobrý, prosím tě. Tak, máme teda jakože můžeme víc. To je jedno. Prostě podle toho... Citronku nebo normální citron, jak budete chtít. A podle toho... Citron jako je lepší, chcete ale mít- my jsme neměli. Já jsem neměla. No, prostě Ty jsme jsi neměla. No. A jde to tak do čtvrtky, ne? Trošku to jakože... Aby to mělo trošku kyselější chuť. Dobře, to je pak lepší, že? My máme z Bauera obě 2 rády kyselý. My si všechno tak nějak takhle, jako můžete podle svých chutí, to na to tam nejde vidět, ale jako by ta čárka tady. Tak můžete podle svých chutí, my to Jako prostě protože máme my tam rádi. teďka budeme dávat takový nezdraví věci. No, my jsme neměli prostě doma normální kofu. Musíme dát do tu vanilku. Dost mě to teda štve. Mě nechutná. Jaké ne, já jsem to s tím ještě neměla. Tak a dolejme to tak pocať.
A potom vezmeme mirindu. Taky tam něco dáme. Tak, tam něco máme. A pak to Trochu dolejeme nějakou obyčejnou vodou. obyčejnou vodou, perlivou, neperlivou, podle toho, jak máte rádi. No, já tam dávám perlivou a když už, tak ať je to všechno perlivý. Dobrý. Tak. No. Vypadá to hrozně, ale ono to je pak, nebo já jsem to ještě neměla, že? Já to budu mít teď jako poprvé. Doufám, že to bude dobrý. Ještě zamícháme to trochu. Jo, a ty to brčka vlastně můžeš zamíchat. Tak. Zavřeme. Já to chci ochutnat A naše ňamina je hotová. Naše ňamina je hotová. Já se chci na... Ty vole. No dobrý, ty by to mohla třeba, ne. Bylo by to lepší s normální koflou, protože já nemám ráda tu vanilkovou, jinak je to celé. Tak ne, ale jako, není to špatný. Je to dobrý, no. Jenom ta mirinda tam nejde vůbec cítit, ale dobrý. Jdeme, to uděláme. No, takže my se s váma loučíme a... Jako můžete se do toho ještě dát led, ale No, já ho teďka nemám namražený. tak jo, my jsme se tam ještě přidali trochu mirindy, že? Protože to je hrozně koflový. Tak jo, my se s váma Sama loučíme a ahoj! Mhm.